Ahoj děti. Stranu 47, nadepsanou D10, zakončíme třetím cvičením. Přečtěte si zadání. Vybarvy souměrně podle osy. Připomeneme si animací, co se po nás chce. Tak, tentokrát máme osu takhle vodorovně, nahoře a dole čtvercová síť, tento objekt mám přenést dolů souměrně podle osy. Prostě ohnout a obtisknout na spodní stranu. Tak, sem se obtiskne tohle políčko, tohle políčko sem a tady to rohové sem. No a vznikne z toho takové obrácené C. Rozumíte? Bezvadný. Takže teď se dejte do práce a vyřešte to. Tak, to první, to bylo napovězeno, já to vemu tady od toho políčka, tak tady a sem, takhle dvě a ještě jedno semhle. Tak a tady u osy, přímo na osu, tohle, tohle, tohle jsou sedí a tady jsou v tom sloupci dvě. Tak a tady takhle dvě a tady tohle to se mě obtiskne sem. Výborně, já se podívám na řešení a mám to úplně stejně jako asi vy. Vy jste to také zvládli. Bezvadný. Tak dovedeme i přenášet souměrně podle osy, která je takhle vodorovně.